Tak a je na čase, abychom si vysvětlili, jak funguje přísudek jmenný se sponou. Předně musíme si uvědomit, co vlastně hledáme. To máme tady v té tabulce. Přísudek jmenný se sponou se skládá ze spony a nějakého jména. To jméno je buď podstatné, nebo přídavné. No a ta spona, to je nějaké sloveso. A nejčastěji je to sloveso být nebo stávat se. Podíváme se na příklady být či stávat se jako spona. Eva je prodavačka. To je sponové sloveso a prodavačka je to jméno. Celé dohromady je to tedy přísudek jmenný se sponou. Je prodavačka. Jana není kuchařka. Opět máme tady sponu není a jméno kuchařka. To není je pomocné sloveso být v záporu a je tvoří tu sponu, protože ta spona je buď sloveso být nebo stávat se. Já to sem ještě takhle napíšu. Takže spona je buď sloveso být nebo stávat se. Tak. Eva se stala prodavačkou. Stát se je sponové sloveso. A prodavačka je podstatné jméno. Je to přísudek jmenný se sponou. Maminka je učitelka. Sponové sloveso být a jméno učitelka. To jméno nemusí být jenom podstatné, může být i přídavné. Eva je sympatická. Jana nebyla smutná. Eva se stala slavnou. Jo, stát, být. To jsou všechno sponová slovesa. Nestala se zpěvačkou. I to je sponové sloveso. Ta jména v přísudku jménem se sponou mohou být i zájmena, prostě jakékoliv jméno. Eva je moje, vaše, je šestá, není první. A pak jsou to ještě nějaké další příklady, které nás ale nebudou tolik zajímat. Zkusíme se na to podívat v těch příkladech, ve kterých ale už budeme mít i přísudky slovesné, abychom je už prostě rozlišili. Tak já si na to vezmu nějakou jinou barvičku, třeba tuhle jedovatou modrou a jdeme na to. Bratr je již zdravý. Přísudek je zdravý. Ten přísudek se skládá ze spony je a z přídavného jména zdravý. Jedná se tedy o přísudek jmenný se sponou. Protože to jméno je to zdraví a ta spona je to sloveso být. Nikdy na nás nezapomněla. Co dělala? Nezapomněla. To je přísudek, ve kterém žádné jméno není, ale skládá se ze slovesa. Je to tedy přísudek slovesný. A protože se skládá pouze z jednoho slovesa, tak je to přísudek slovesný jednoduchý. Teta je učitelka ve školce. Co dělá teta? Teta je učitelka. Sponové sloveso být a jméno učitelka. Jedná se tedy o přísudek jmenný se sponou. Konečně začali pracovat. Co dělali? Začali pracovat. Tohle je přísudek, ve kterém žádné jméno není, za to jsou tady dvě slovesa. Začít a pracovat. Jestliže se ten přísudek neskládá, nemá žádné jméno, skládá se pouze ze sloves, pak je to přísudek slovesný. A protože těch sloves je tady víc než jedno, tak je to slovesný složený. A jestli si vzpomenete z minulého videa, jak jsme ty složené přísudky rozdělovali, tak tohle by byl příklad 4, protože to začít je fázové sloveso. Ilona byla ze všeho moc zklamaná. Ilona byla zklamaná. Tenhle přísudek se skládá ze spony, být, a ze jména přídavného zklamaný, čili máme tady jméno a sponu. Je to tady přísudek jmenný se sponou. Jeho reakce se stávaly nepředvídatelnými. Máme tu sponové sloveso stávat se, takže k němu ještě dohledáme příslušné jméno.
se stávaly se nepředvídatelnými. To celé je přísudek jmenný se sponou. Jmenný se sponou. Děti hlasitě četly. Co dělali děti? Četly. A protože to je přísudek, ve kterém není žádné jméno, pouze sloveso, je to přísudek slovesný. A to sloveso je jenom jedno, takže je to přísudek slovesný jednoduchý. Klavír byl rozladěný. Byl rozladěný. Byl rozladěný. Rozladěný je určitě přídavné jméno. To znamená, že tu máme sponu, být a přídavné jméno. Je to tedy přísudek. Jmenný se sponou. Dita se stala rekordmankou ve skoku dalekém. Dita se stala, to je sponové sloveso, takže ještě něco hledáme a našli jsme rekordmanku. Dita se stala rekordmankou ve skoku dalekém. Je tam sponové sloveso stávat se a jméno rekordmanka. Je to tedy přísudek jmenný se sponou. Tento příklad není snadný. Není snadný, to celé je přísudek. A je to přísudek jmenný se sponou, protože je tam spona není a přídavné jméno snadný. Batole konečně přestalo plakat. Co dělalo? Přestalo plakat. Přísudek, který se skládá pouze ze sloves, to znamená, že bude slovesný a těch sloves je tam víc, jsou celá dvě, čili to bude slovesný složený. A my, když se na to podíváme, vidíme fázové sloveso přestat. Je to tedy přísudek slovesný složený, který se skládá z významového slovesa plakat a fázového slovesa přestat. Tak, Líba je naše kamarádka, je kamarádka, to celé je přísudek, je tam spona je a jméno kamarádka. Je to tedy přísudek jmenný se sponou. Letadlo právě přistávalo. Co dělalo letadlo? Přistávalo. Tenhle přísudek se skládá pouze z jednoho slovesa. Je to tedy přísudek slovesný, jednoduchý. Tatínkův spolužák byl novinářem. Byl novinářem. Máme tady sponu být a novinář jako jméno. Je to tedy přísudek jmenný se sponou. Večer jsme byli velmi unaveni. Byli jsme jako spona a unaveni. Je to přísudek jmenný se sponou. Auto zastavilo u nás. Co udělalo auto? Zastavilo. A to zastavilo není žádné jméno, ani podstatné, ani přídavné. Je to sloveso, je to tedy přísudek slovesný a je tam jenom jedno sloveso, proto přísudek slovesný jednoduchý. Mirek jezdil na kole. Co dělal? Jezdil. Tedy přísudek slovesný jednoduchý. A dům byl postaven spona a jméno. Dohromady přísudek jmenný se sponou. Opět jsme si pomohli s učebnicí paní Vlasty Gazdíkové, Větné rozbory Express. Tu knížku můžete zakoupit v našem knihkupectví. A věřím, že by vám pomohla v tom, abyste našli těch příkladů ještě mnohem a mnohem víc.